Vysednu si, to za něj vylezal. Jo, za to upadlo. Jsem tam přišla. Nemasírovala vám nohu. Bude. Nakonec. Taky jsem chtěl léčit rakovinu tím, že chlapa Ty infekuju jsi malárií, hodnej, vybírá 50 hodnej dolarů. jsi hodnej. To je. Dáváš Pickovi na papa, ty jsi hodnej. To je mistr manipulace, který dostane, co chce. Můj další případ. Ve středu večer na nohy. Tak. No, protože tam má zbytek. Jo, tak. Benny to bude blbě. Volej teda Benny. Volej na něj Benny. Neboj, Benny, dává ještě další. Už nechce Honzičku, už si to spape, jo? Už měl dva. Už nechce, pejsek. Dej strejdovi, dej strejdovi. No, strejdovi. Dej strejdovi papat. Usmívej se. Zavřený je to za to. Ty jsi takový miláček. A babička to vychytala,